Děkuji za tento příspěvek. Další přihlášenou do rozpravy je paní Andrea Češková z oblastního sdružení Praha 5, kterou však v sále nevidím, takže ztrácí své pořadí. Další přihlášenou je paní Richtrová Marie, oblastní sdružení, nebo respektive místní sdružení Prachatice. Prosím. Za ní je pan inženýr Jan Zedník, za ním je pan Pavel Hejtmánek, následuje pan Petr Tluchoř, po něm pan Vladan Krásný, následuje Tomáš Portlík, Milan Cabrnoch. Dobrý večer, dámy a pánové, jmenuji se Marie Richterová. Je pravda tedy, že jsem nepočítala, že budu vystupovat v takto pozdní hodinu a chtěla bych vás tedy poprosit o shovívavost, protože k vám budu mít také prosbu. Říká se, že pravda je jako zlato, musí se vyhledávat a musí se hlavně vydobývat. To, co tady dnes děláme, je vlastně vyhledávání té pravdy, vydobývání, abychom tedy dokázali pojmenovat chyby, kterých jsme se tady dopustili a které vlastně způsobily to, že jsme ztratili přízeň našich voličů. Co se týká tedy pojmenování těch chyb, možná, že by nám pomohl tedy citát slova, myšlenky, které jsou už téměř tedy 90 let staré. A já bych vás chtěla poprosit o to, zda by bylo možno, abyste se tak trochu zamysleli nad tím, co řekl tedy klasik před tak dlouhou dobou, zda tedy něco z toho není pro nás aktuální a možná, že právě tedy tato slova, která za chvíli budu citovat, nám ukáží směr, jak tedy postupovat, abychom se vyvarovali na příště chyb a aby se nám navrátila přízeň voličů. Jakou zbraní se máme bránit my, kteří jsme jednotlivci, proti vám, kteří jste strany? Co vám je po nás? Nejste mandatáři naši, nýbrž mandatáři stran. Neptáte se nás, nýbrž výkonných výborů stran. Nejste odpovědni nám, mezi námi, kteří jsme jenom občany, a vámi, kteří jste zaměstnanci stran, není nic společného. Parlament není tribunou naší, nýbrž zbytečným a nedůstojným předstíráním veřejné kontroly nad politickým handlem. Nemluvíte za nás, jen se o nás dohodujete. Mezi námi a vámi zeje propast, která se nenaplní řečmi na schůzích stran ani předem napsanými domluvenými rezolucemi. Ponižuje nás, že volíme poslance, kteří nejsou našimi poslanci, že svěřujeme všechnu moc ve státě parlamentu, jenž není již parlamentem, že naším jménem jsou dělány zákony a reformy, jež nejsou dobrými zákony a reformami. Pro nás, kdo nejsme politiky, je demokracie jistý systém kreditu, volit se tu nebo onu stranu, svěřujeme jí svůj morální souhlas, ponižuje nás, je-li ho zneužito k věcem nedobrým. Dále cituji. Rádi bychom důvěřovali politikům tak, jako důvěřujeme železnici, že nás poveze tam, kam jsme si koupili lístek. Nepleteme se zámečníkovi do jeho práce, ani strojvůdci do jeho řízení, předpokládáme prostě, že rozumí své věci a že si z nás nedělá blázny. To byla slova Karla Čapka, která napsal v roce 1925.
Na závěr, vážené dámy a vážení pánové, bych položila dvě otázky. Je progresivní daň, kterou jsme přijali z volebního programu komunistické strany a která je v rozporu s rovnými příležitostmi uplatnění, které jsou součástí tedy našich stanov, je právě tato progresivní daň cestou, kterou si právě při těch volbách v roce 2010 zvolili naši voliči? A druhá otázka je, našli naši potenciální voliči zbraň, jak nám tedy ukázat, že že nepostupujeme dobře? Já vám děkuji za pozornost a naschledanou.